Merhaba. Merhaba. Máme tady Lukáška a Oliho. A co budeme dneska vařit? Tureckou kávu. Tureckou kávu. Tak, Oli, vem si tady lžičku. Ukážeme vám, že to zvládne i malý dítě. Tady s tou, my máme totiž elektrickou džezvu. Takže jedna lžička kafe do džezvy. Že jo, takhle? Jo. Máme džezvu. Potom já zapnu. Dobře, ty to potom zapneš. A co tam ještě musíme dát? Vodu. Vodu. Já dávám. Tak počkej, tady. Lukášek nám nalije vodu. Potom já tady dávám. Tak, lejeme, lejeme, lejeme. Dobrý, Oli, počkej. Ještě ne, ještě to nedělej. Dobrý, Luky. Tak, a do džezvy. Děláme totiž jenom jednu pro maminku. Takže jenom jeden šálek vody. Tak. A protože maminka pije co? Pije s cukrem nebo bez cukru kávu? Maminka pije bez cukru. Tak tam nedáváme žádný cukr, jinak bychom tam dali jednu lžičku, že jo, cukru. A tak to nechceme. Takže máme připravené. Nemáte sál? Já to zapnu. Tak, teďka to Oli zapne. Kde má babička takovou měla? Já se mi snapnu. Dobře. Tak Dobře. a babička co používá takovou dřevěnou lžičku, tak maminka to tady bude takhle. Maminka bude. Protože oni zadnou. Oli to zapnu. Tak a maminka teď bude míchat, že jo? Jo. Protože chceme jakou spěnou. Upadek tam je. Ne, už máme. Už máme. Tak. Jo, už je to hotové. Jo. Už se nám to převařilo. Vypneme. A máme hotové. Nalijeme. Kafe. Akorát. Co, podíváme se, jestli má pěnu. A má super pěnu. Budeme pít kafe? Tak děkuji za spolupráci. Děkuji. A řekni afiatos. Bye bye. Bye bye.